dneska vzejde. Mám tady různý témata, ale převažuju tak nějak témata o youtuberech, tak uvidíme teda, jak to nakonec podám, co stihnu, co nestihnu. Ale úplně první záležitost, kterou bych se chtěla zabývat, je ta spolupráce Teenuš, Shopaholic Nicole a Petry Lovelyhair. Asi víte, že teda Shopaholic Nicole byla předávat cenu Hvězda internetu na Slavíkovi a že teda Petra Lovelyhair měla za úkol jí namalovat a Teenuš, to nevím, co měla za úkol, asi prostě dělat ozdobu ve videu, netuším, ale každopádně, co se týče téhle spolupráce, tak mně prostě přijde taková hrozně jako předepsaná. Jako já už, když jsem to viděla, to videjko, jak jsem si říkala, bože, tyjo, Petra Lovelyhair, Teenuš a Shopaholic Nicole, jako nemusela jsem to zrovna. Nicméně na videjka jsem se koukla, byla jsem teda zvědavá, co z toho jako vyleze, tak samozřejmě Lovelyhairová se uchytávala jako vždycky. Shopaholic Nicole tam byla vtipná jako vždycky a Teenuš teda, ta tam byla jak pátý kolo u vozu. O to mi vlastně celá tato spolupráce přišla trapnější, protože mi přišlo jako, že to je dělaný vyloženě jako na komerci, dejme tomu, že už prostě se z těch youtuberů prostě stávají opravdu osobnosti, na kterých se snaží někdo vydělat. Což bylo teda jasný už teda tím, že třeba Steak má pořad na očku, Shopaholic Nicole má pořad na očku, že teda píšou i nějaký knížky a tak, jako je jasný, že tyhle nabídky přijdou a já jako celkem jako chápu, že to přijmou. Ale prostě spojit prostě tuhle tu trojici dohromady mi přišlo prostě strašně nesourodý. Já třeba vím, že jako Shopaholic Nicole prostě se třeba s Lovelyhairovou baví, nebo já nevím, prostě nějak s ní jako vyjde, asi jako Shopaholic Nicole podle mě vyjde naprosto s každým, prostě že je takový člověk. Ta Lovelyhairová by se mi hodila spíš k tý Teenuš. Jako oni spolu už dělali nějaký videjko, takže kdyby radši předávala snad tu cenu prostě Teenuš a Lovelyhairová teda vlastně líčila Teenuš, tak by to vyšlo snad líp, protože obě jsou takový jako trošku pepinkovatý, ale ten paskvil, co vylezl prostě z téhle spolupráce těch třech, to jako mě přišlo jako fakt úplně totálně trapný, protože jako nakonec tam teda Lovelyhairová jako líčila Nicole, ty si tam spolu že ho nějak povídali a Teenuš tam byla jak pátý kolo u vozu a jako nevím, no, mohla tam prostě aspoň roznášet kafe nebo něco takového. Ale co se týče prostě těchto z těch spoluprací, já třeba jako nemám vůbec nic proti tomu, když youtuber třeba spolupracuje s nějakým kamarádem youtuberem, jako když prostě třeba Shopaholic Nicole prostě se někdy objeví s Flebží, tak tam je vidět, jako že ty dvě holky se mají rády. Nebo Steak si hodně často bere do videa prostě lidi třeba, který zná, teď tam má většině nějakýho Cvrčka, nebo tam má třeba, já nevím, Kovyho, tak mi přijde, že tam si ty lidi daleko víc sednou, ale prostě Shopaholic Nicole, Lovelyhair a Teenuš, prostě už ne, prosím, jako fakt už ne. Tohle je prostě už ta záležitost, která mi trochu vadí, kde opravdu na sílu se dají jako dohromady nějaký tři youtuberky, nebo aspoň jo, na mě to tak působí, nevím, jako jak ta obchodní záležitost vznikla, nevím, jak to přesně měli daný. Ale prostě tohle je prostě přesně ten případ, kde mi to přijde trapný, protože ten jeden člověk tam potom jakoby nemá co dělat. A co se týče takhle všeobecně toho spojování youtuberů, já jako to úplně nemusím z toho důvodu, že prostě mám třeba ráda jednoho, druhýho, ale třeba nemám ráda toho třetího, potom takhle jako když je vidím ve videu, tak prostě zbytečně mi to jakoby kazí ten dojem. Zase na druhou stranu je to jedno video, není to každý video, jenom bych byla ráda, kdyby jako do budoucna se z toho jako nestalo nějaký pravidlo, jako že se vezmu prostě youtuberky nebo youtubeři, kteří mají co nejvíc odběratelů a jako udělá se s nima nějaká takováhle jako spolupráce a teďka budou takhle násilně spolu a vyjde z toho to, co z toho vyšlo. To, že si teda Shopaholic Nicole z toho udělá video jako OK, to, že si z toho Petra udělá video jako OK, pak tam vlastně ještě do toho nějak šli K-pop style, tak jako dobrý, prostě ty jsou vlastně v té fashion sféře, ale zase byla tam Style With Me a to mi tam taky přišla taková jako hrozně navíc. Jo, ale co mi přišlo naprosto už totál zbytečný, to bylo třeba video, kde teda Teenuš Třešničková jako vyhlašovala snad jako který ten make-up jako vyhraje prostě, nebo vyhrál, ve kterým půjde Shopaholic Nicole prostě na toho Slavíka. Nevím, to je prostě přesně ten případ podle mě, kdy tohle to nevyšlo a kdy to bylo totálně zbytečný. No a když už jsme teda u tohohle z toho tématu těch youtuberů, já jsem říkala, že to bude teda hodně o youtuberech,
Tak jsem teda načala i Týnu Střešničkovou a jak víme, tak Týnu Střešničková teďka natočila video teda se svojí ségrou, který se jmenoval Eat It or Wear It. Abychom si teda jako nejdřív řekli, co znamená teda Eat It or Wear It Challenge, tak vlastně je to o tom, že se sejdou teda jako nějaký dva lidi a teďka jako vzájemně si asi nějak vyberou prostě nějaký jídlo, který jako oni buď nemusí, anebo něco jako vyloženě hnusného, a teď jako to buď musí v nějaký míře sníst, třeba jako lžičku nebo něco takového. A když to teda nesnědí, tak se tím mají asi jako nějak jako polit nebo si to na sebe vysypat. Ale vtip je v tom, že to jídlo má být jako hnusný. Ale Týna Střešničková se svojí sestřičkou si tam podle mě dali naprosto normální jídlo a co jsem četla komentáře jako pod tím videem, tak nejen podle mě, ale i podle ostatních. Nechápu smysl toho videa, jako nevím, jako jestli chtěli ukázat, že jsou tak zmlsaný, že prostě nedokážou sežrat ani nějaký džem, tyjo, a že jim přijde hnusná čokoláda. Jako přišlo mi to prostě fakt jako krok vedle, jako nevím, jestli prostě Týnuš nemá jako dostatek sebereflexe, aby si řekla prostě hele, jako tohle to asi není úplně dobrý, když se moje ségra ofrňuje úplně nad vším, jako já nevím, jako jestli je schopná sníst třeba rohlík nebo chleba, tyjo, prostě vypadá to skoro až že ne, protože opravdu ty věci, které tam jedli, byly naprosto normální. Reakce byly vyhrocený, přišlo mi, že teda Týnuš to tam se snaží jako nějak ještě docela kočírovat, ale ta její ségra jako to mi přijde, jako, že se docela předvedla. Tak jako jestli, jestli je v pubertě, jako OK, tak je asi v pubertě, asi jsme si tím prošli všichni, já nevím, já třeba jako jsem byla vždycky naučená jíst to, co bylo, i když mi to nějak moc nechutnalo. A to byly kolikrát jako věci, které opravdu všeobecně lidem nechutnají, třeba jako játra, že jo, nebo nějaký jiný druh masa, prostě, který prostě lidi úplně nemusí. Ale jakože oni si tam dají jako džem, čokoládu, olivy a takovýhle věci, tak já nevím, no, jako mně to přijde prostě jako jídlo, nad kterým bych úplně neříkala fuj, prostě takový jako celkem normální, no, tak si myslím, že pokud je teda ségra v pubertě a nedokáže sníst vůbec nic, tak asi, nevím, no, asi bych jí do té challenge nebrala, protože tohle působilo teda podle mě vyloženě trapně. No a další trapas, který podle mě na YouTube scéně nastal, byl teda v podobě stejkova videa pro jeho přítelkyni Martin. Já jsem teda koukala na to video, kterýho se to teda týká, bylo to nějaký, myslím si, že co kdyby, a potom na konci vlastně bylo to překvapení pro tu Martinu. A on tam teda najel na stránky vlastně Calvina Kleina a říkal teda, že jako mají to výročí a tak, jakože teda k tomu výročí teda tady prostě něco jako bude, a tak jsem si říkala, co to teda jako bude. A když najel na ty stránky toho Calvina Kleina, tak jsem si říkala, a to jo, tak to jako docela dobrý, taky koupí třeba nějakou pěknou kabelku, nebo já nevím, nějakou vůni, nebo já nevím, co všechno má Calvin Klein. A říkala jsem si, že to je docela takový hezký nápad. No nakonec toho teda bylo jenom video. Říkala jsem si, video? Jako není to trošku trapný? Tak to video mu vlastně zabralo zhruba čtvrt minuty. Jenom vlastně tam měl dosadit nějaký fotky z Facebooku nebo z Instagramu nebo odkud, a to video se automaticky vygenerovalo. Tak už to mi přišlo jako takový divný, tak jako on vlastně roky dělá pro diváky videa, kterýma se zabývá prostě několik hodin denně. Teďka jako vloguje skoro každý den, vydává videa skoro každý den a jako Martinu odbyde prostě nějakým jako editorem, který vygeneruje video. Tak jsem si říkala, no tak jako to se teda moc nevytáh, ale říkala jsem si, tak jako dobře, tak prostě třeba to pak oslavili nějak jinak jako spolu, že jo, třeba i pak, já nevím, něco dál, nebo někdo není materiální a jako není potřeba něco dávat, to je jedno, to je jejich věc, ale každopádně říkala jsem si, že bez tohohle z toho gesta by se to teda jako docela obešlo, protože mi to přišlo v tomhle tom podání docela trapný. Ale potom jsem koukala na další youtubery a viděla jsem zase prostě, že to tam dosadili vlastně snad Cup of Style. Pak to teda udělala Týnu Střešničková vlastně se svojí ségrou, to je taky teda jako udělala to video, pak myslím to udělala Petra Leherová a jako už se mi to zdálo takový nějaký podezřelý. Jo, takže jsem si říkala, no do prčic, ten steak má zaplacenou reklamu a z té reklamy ještě udělal jako super překvápko pro jeho přítelkyni. No tak to jsem si říkala, no tak to je teda vrchol. Tak nejen, že jí neudělal prostě nějaký extra video, prostě když už se s tím tak hraje a natáčí to pro lidi, ale ještě ke všemu prostě dostal zaplaceno za to, že vlastně tohleto video teda jako nějak udělá a ještě ke všemu to vydává za šílený překvapení pro Martinu.
Tak já nevím, jestli na tom oni třeba byli nějak jako domluvený, že to tak prostě bude, ale každopádně mi se tohle to zdá prostě strašně trapný. Nejde o to, jako že by člověk měl někoho nějak obdarovávat, to je samozřejmě každýho věc, prostě každý ocení úplně něco jiného, ale každopádně vydávat to jako video, jako pro někoho, jako tady máš to gesto, já tě mám tak rád, já tě tak miluju, tady jsem ti udělal video, jako já nevím, no, mně to prostě zrovna ve stejkovou podání prostě přišlo strašně trapný z těch důvodů, co jsem teda říkala. A jako taková tečka teda na závěr. Já jsem vlastně koukala na to video Týnu, že jo, a potom jsem si četla ty komentáře a lidi tam psali právě jako a vidíte ty reklamy, bože, to je trapný a tak. A jsem si říkala, to je jaký reklamy, jako že jsem si to ani nějak jako nevšimla, jako jakou reklamu. A pak jsem se na to nějak zaměřila a koukám, že tam je taky ten Kelvin prostě a ta vůně nebo nevím, nějaký ty krabičky, nevím co tam je, Eternity Now. A měla to tam jako vyskládaný, tam jako nějak jako dvě vedle sebe a pak ještě na druhé straně taštička. No opravdu, tenhle ten měsíc byl teda jako docela úrodný, jako taky jako strašně vtipný, jako si tohle to dát jako do toho videa. Ale zase na druhou stranu je to nápadný, jako dokovač toho člověk nevidí jako desetkrát jako já, nebo já mám možná asi dlouhý vedení, že mi to nedošlo hned, tak je to teda jako šíleně nenápadný, ale teďka jako když to vidím zpětně, tak prostě mi to přijde hrozně vtipný, no. To bych nebyla já, abych si nevšimla, že Monberg Vienna skončila teda s českým YouTubem, nebo respektive s českým kanálem, a to bych nebyla já, abych tomu taky něco neřekla, že jo. No tak já si teda osobně myslím, že vzhledem k tomu, že vždycky jako hlásala, vy jste taková moje YouTubeová rodinka a měla tam nějakých 27 tisíc odběratel a vždycky za to strašně děkovala, byla z toho strašně nadšená, tak mi prostě přijde trošku divný, že teďka vlastně skončí s kanálem, který je vlastně nejúspěšnější, když to tak řeknu, a přijde mi to takový hloupý, ale zase na druhou stranu je to každýho rozhodnutí a pokud ona prostě chce radši natáčet v němčině a angličtině, tak je to samozřejmě její věc. Ale co mě docela pobavilo, bylo to, že teda říkala, že kdo má zájem, tak může přijít prostě na ten německý nebo na ten anglický kanál. Tak mi přišlo takový fajn, jakože jí teda už nestojí ty lidi vlastně za to, aby pro ně natáčela videa v češtině, i když vlastně má tu možnost, i když může, protože česky teda pořád jakž takž, prostě sice s tím příšerným přízvukem, ale umí. Ale ona je radši přetáhne na ten svůj kanál, tak já nevím, jako mně to přijde fakt hrozně jako vtipný, jo, že prostě tak nenápadně, jako mi tam přijďte na ten německý kanál, já na vás prdím, já vám to v té češtině už prostě natáčet nebudu, protože mě to nebaví, protože chci jít na nějakou anglickou scénu, protože chci jít na německou scénu, ale můžete si mě poslouchat, vemte si k tomu třeba slovník, nebo si k tomu vemte Google překladač a já vám tam prostě hold budu krafat něco v němčině. No a jestli mi nerozumíte, no tak si můžete, víte co. No tak mi to přišlo takový jako vtipný, že teda končí vlastně s tím českým kanálem, s tou super YouTubeovou rodinkou. A ve finále ty lidi ještě přetahuje na ty dva další kanály. A to ještě mě pobavilo, že nějaká jako holka se jí tam ptala, jako jestli by třeba neudělala k tomu aspoň titulky k těm videím, že prostě jí rozumět nebude. A ona říkala, ne, jako, že na to nemá čas a že popravdě ani nechce. No, takže v téhle souvislosti si ještě ty lidi zvát jako na ten kanál, když prostě pro ně nechce hnout ani brvou, opravdu se mi to zdá kouzelný. No to je prostě všechno, co bych k ní tak nějak řekla, jako přeberte si to sami. Každopádně končí, no a tohle je prostě taková moje reakce na to. Vím, že někdo mi psal jako na ask, prostě, že třeba nezaregistroval moji reakci na konec Petry Kopolovičový, takže asi byste se mě na to ptali, nebo prostě nějak by to ke mně došlo, takže tohle je jako ona. A poslední téma, kterýho se dotknu, je teda taková diskuze, která proběhla u Lu na Instagramu. Ještě před blogerkou roku po nějakým takovým tom hlasování, kdy teda se dostávali vlastně ty blogeři do finále, nějak ze semifinále do finále nebo nějak tak, tak vlastně Lu vyhodila na Instagram post o tom teda, že některý lidi psali, že jí prostě nějak jako nešli posílat hlasy nebo co v určitou dobu a i nějaký jiný lidi se k tomu vyjadřovali, že jo, že taky s tím mají tu zkušenost. A vyjadřovala se tam potom k tomu Petra Lovelihair, že jako prostě, že no tak jako jestli jako opravdu s tím něco je, no tak by se s tím mělo přece jako nějak něco udělat. No a potom jako tam nějak probíhala ta diskuze dál a dál a Lu tam potom řekla jako něco ve smyslu, že pro ní tato soutěž už skončila, že se toho prostě nehodlá účastnit a řekla, že prostě, že by stejně jako nechtěla být nikdy jako první.
že prostě takový ten humbuk okolo by nebyl pro ní, jako určitě to první místo ne, ale že chápe, že prostě třeba jako Petře Lavliher to otevřelo nový dveře, že se mohla vypracovat a tak dále. No a Petra Lavliher na to vlastně napsala takovou docela pichlavou odpověď, že jestli jako myslí, že se snad vypracovala sama, jako jo, takže potom nějaký lidi tam teda jako docela jako uťali, teda jako že prostě je zbytečně pichlavá a tak, jako že to jsou prostě přesně ty její reakce. Ale Lavliherová potom natočila vlog, kde teda se tam zase zubila do toho videa, teďka jako říkala, že co jí teda strašně jako mrzí, je prostě ta negativita těch lidí některých, že jako jí přijde, že některý lidi jsou smutný a mají potřebu prostě potom jako do někoho rejpat a jako jestli si opravdu někdo myslí, že ona to má jako všechno zadarmo a že to jako nemá jako žádnou jako práci s tím a že prostě si myslí jako ty lidi, že jí to snad všechno spadlo do klína, tak jako to, že se teda mýlej, že tak to není a že jí to prostě hrozně mrzí, tenhle ten humbuk okolo, že jí to prostě jako stresuje a že by to takhle jako nemělo být. Ale zase neřekla, o co se jednalo, neřekla prostě pravý levý, řekla prostě jenom, že jí štve v podstatě jako negativita některých lidí. Takže lidi, který vlastně ten Instagram četli, tak jako ty samozřejmě vědí, o co se jedná. Tyhle ty náznaky prostě já nemám ráda, jo, protože ten, kdo ví, o co se jedná a kouká na Lavliherovou, tak ten jí se tam samozřejmě bude přizvukovat, jako že jo, že prostě, že to je pravda a že teda jako já nevím, že Lu je hrozná a fuj a já nevím co, a přitom jako ty lidi jakoby nebudou vědět vůbec, o co se jedná, třeba ty ostatní. Jo, a ten, kdo zase jako právě nebude vědět, o co se jedná, a přečte si tohle sto, jakože Lu je fuj a tak, tak prostě si bude myslet jako bůh ví co, ale na základě informací, které jako nejsou kompletní, jo, tak mě třeba jako tohle sto štve, že prostě ta Lavliherová jako řekne, že jí štve jako negativita lidí a že by ty lidi měli konat dobro a že dobro se jim potom bude vracet a takový ty keci. To jsou samozřejmě věci, jako se kterýma se dá souhlasit, jo. Ale prostě ta narážka na tu Lu v tomhle tom mě se prostě hrozně líbila, protože tím nemyslela podle mě vůbec nic špatného. Prostě akorát řekla, že ona by ten humbuk prostě kolem toho nezvládla, protože manžel má jakoby jiný zájem, že jo, prostě ona jako má rodinu, takže jakoby nepotřebovala prostě všechny ty povinnosti prostě kolem blogerky roku, kdyby ji vyhrála. Ale nemyslela tím, že by jako Lavliherová měla prostě všechno zadarmo, akorát, že si jí otevřeli nový dveře, což je prostě pravda, jo. Nevím, no, prostě mě tohle to vadí, vždycky tyhle ty náznaky, že někde, někdo, kde si, co si, prostě, když teda k někomu něco mám, tak prostě to řeknu na rovinu a je to hotový. Jako možná, že byste mohli třeba namítat, že já, když jsem mluvila takhle o Monberg Vieně, tak vlastně jsem taky o ní mluvila a nezveřejnila jsem ten komentář, který vlastně já jsem jí tenkrát napsala, za který mě zablokovala. Ale zase na druhou stranu já si říkám, že jakoby já ho nezablokovala, prostě ona ho zablokovala, takže proč já bych se měla prostě z něčeho nějak jako obhajovat, když vlastně já jako jsem to tam dala k dispozici a myslím si, že prostě ten, kdo by teda jako měl třeba tu diskuzi zveřejnit, je právě jakoby Monberg Vienna, aby teda jako se vědělo, o co go, ale ne já. Takže prostě to je jenom jako, kdyby vám to přišlo jako podobný případ, tak tady máte jako rovnou moje vysvětlení. Prostě Petra Lavliher jako prostě mluví v nějakých jako náznacích, že tamhle někde někdo, teďka někdo ví, o co jde, druhý neví, o co jde, ten, kdo ví, o co jde a souhlasí s Petrou, prostě samozřejmě jako plivne nějakou špínu na Lu. Ten, kdo o tom nic neví, tak ten si to přečte a bude se zase myslet něco špatného o Lu a přitom to prostě jako bude takový, jakože prostě se s ní dá souhlasit, jo. To byl teďka takovej možná jako takový trošku drsnější konec, ale mě třeba tohle to fakt strašně naštvalo. Už jsem to říkala v tom pokecu o YouTube, že mě prostě štve tahle ta falešná etika, kdy nikdo nikoho nejmenuje, ale stejně všichni víme, o co jde, o koho jde, nebo prostě většina, a ten, kdo ne, tak ten si prostě udělá úplně nějaký mylný obrázek, nějakou prostě úplně jinou představu, než by si udělal, kdyby to ten člověk řekl na rovinu. Já si myslím, že třeba když takhle mluvím o těch věcech, tak jsou k tomu prostě na tom YouTube nebo na těch blogách prostě i konkrétní podklady, takže si ten obrázek potom zpětně udělat můžete. Dokonce některý lidi mi potom třeba píšou, že se mnou třeba nesouhlasí, že to viděli a že mají nějaký jiný názor, ale prostě tohleto jako útržkovitý vyjadřování o něčem, nějakých hádankách mě prostě vadí. Aby to teda nebylo jako vyloženě jenom o youtuberech. Jsou takový ty věci,
zase co se týkají kritiky, jo. Já jsem si prostě třeba všimla, a je to už docela dlouhá doba, že když někdo píše někomu kritiku, koho má třeba i rád, tak prostě říká hlavně jako no hate, prostě tady to prostě se ti třeba nepovedlo, tohle to ti moc nesluší, ale prosím tě, neber to jako hate, no hate. Jako mně se tohle to zdá prostě strašně hloupý, jakože lidi v dnešní době musí vlastně obhajovat to, že vlastně řekli nějaký svůj prostě negativní názor. Mně to přijde jako prostě strašná škoda, že vůbec ty fanoušci mají potřebu nebo mají nějaký dojem, že tohle to musí napsat, prostě že nehejtujou. Mně přijde, že v dnešní době se strašně zaměňují jakoby nějaký jako výrazy, že dneska každý, kdo napíše negativní kritiku, tak je hejter. Přitom pro mě je třeba hejter někdo, kdo vyloženě třeba napíše buď něco hnusného, anebo prudí opravdu jako účelově, pravidelně a opravdu jako prostě nějak nepříjemně, ale někdo, kdo napíše prostě nějakou kritiku rozumnou, tak to pro mě není hejter, to je prostě pro mě normální člověk, prostě který hold někdy pochválí a někdy zase kritizuje. Některý lidi mají tendenci víc chválit, některý zase víc kritizovat. Jo, tak tohle je prostě pro mě taková smutná záležitost, že prostě ty diváci mají u těch youtuberů pocit, že prostě musí napsat no hate, jako aby ten youtuber poznal, že nehejtujou. Na druhou stranu mi přijde od diváku zase hrozně blbý, když začnou komentář takovým tím spojením já tě nechci kritizovat, ale... Tak to mi přijde taky hláška jako vyloženě na zabití. Já vždycky, když to někde čtu, tak je to vlastně taková alternativa pro no hate, ale jako nechci kritizovat, ale stejně ti to řeknu, tak jako buď chci kritizovat, nebo nechci kritizovat. No tak prostě takový komentáře jsou taky jako trošku na zabití. Já vím, že teda tohle jsme jako vždycky používali prostě někdy ve školce, možná ještě na základce, že tam jsme teda taky jako vždycky já tě nechci kritizovat, nebo takový to třeba i od rodičů, já ti nechci nic říkat, ale jako já si myslím, to je prostě vyloženě takový to jako sarkastický, prostě takový to rejpnutí, co mě teda naštve jako třeba rozhodně víc, než když ten člověk jako přijde rovnou k věci a rovnou mi prostě napíše nějaký kritický komentář, protože nechci tě kritizovat, ale tohle je blbě, to je taky jako vyloženě na zabití. No a pak další věc, který jsem si teda všimla, je, že youtuberky a youtubeři, to nevím, ale hlavně youtuberky teda používají vlastně slovní spojení nechci se s tím prdět. A jestli oni to považují za něco slušnějšího, než jakoby nechci se s tím srát, tak já to možná považuji za slušnější, ale považuji to za daleko nechutnější. Protože na výraz vlastně nechci se s ním srát, už jsem se nějak dávno zvykla, prostě to slýchám dnes a denně. Ale když jakoby slyším nechci se s tím prdět, tak se to vlastně jako víc představím. Prostě hned mi vyleze taková ta asociace toho prdu a smradu. Já nevím, jako jestli to máte stejně, ale třeba tohle z toho používá hodně Lou z Get the Look. A když prostě holka, která si na sebe líčí krásný jako obličej, prostě dělá si nádherný líčení a teďka do toho jako řekne, já jsem se s tím nechtěla prdět, tak prostě jako jsem si to namatla, nebo nechci se s tím prdět, takže jako normálně, jako prostě rychle to tady přešmudlám a máme hotovo. Tak já nevím, tak mě to prostě přijde vždycky hrozně nechutný a všímám si toho teďka u více youtuberek. Takže možná, že je to slušnější, ale vždycky, když to slyším, tak prostě mi to přijde hrozně nechutný. No tak mi na to když tak napište svůj názor. To je prostě taková tečka za dnešní drzou Lilian. Myslím si, že dneska to zase bylo takový docela výživnější. Všechno jsem teda rozhodně nestihla, takže buď udělám nějaký speciály, prostě názorovky, a nebo to nechám do další drzí Lilian, to ještě uvidím. Ale vy se každopádně mějte pěkně a čau.